Ahoj všichni. Dům dětí a mládeže otevírá zcela nový kousek stolního fotbálku a my se dnes jdeme podívat na to, jak to vypadá uvnitř. Takže hned při příchodu vidíme první fotbálek. Je to značka Leonhard. Místnost je nově natřená a vymalovaná parádními obrázky. Vidíme tady fotbalistu se zelenými kopačkami. Vidíme tu nápis Fußball. V rohu vidíme odpočívací pytle a druhý fotbálek Leonhard, stejné značky, stejný typ. Vidíme originál Leonhard od roku 1949, takže tradice jak má být. Jediný rozdíl od ligových stolů je velikost branky, kdy není branka vysoká až jako do toho plexiskla, ale je tam menší mantinel. A samozřejmě nesmí chybět ani hygiena, takže veškeré umyvadla zde jsou, mýdlo, voda. Takže fotbálky jsou připravené k hraní a trénování. Budeme trénovat ze začátku control ball, pak si budeme učit různé typy přihrávek, různé typy střel, triky, také si řekneme pak něco k psychologii hry. A budu vás nebo vaše děti učit, jak se hraje stolní fotbal. A kdo ví, třeba se jednou můžou dostat i do reprezentace. Jako vidíme třeba zde reprezentaci z roku 2019 ve španělské Murcii, kde dokonce byly úspěchy, takže je to nezapomenutelný zážitek pro vás nebo pro vaše dítka. A můžeme se podívat i na krátkou videoreportáž, jak vypadal opravdu zápas při účasti rozhodčího Mezinárodní fotbalové organizace stolního fotbalku, International Table Soccer Federation. A zde vidíme Kubu Zavřela a Michala Krumpocha soupeřit proti Portugalcům. Tento zápas nakonec dopadl vítězně pro naše borce. Takže od září 2020 startuje kroužek stolního fotbálku v Bílině, Dům dětí a mládeže Bílina. Těšíme se na vás. Registrovat se můžete na recepci.